Krásný den vám přeju a vítám vás u mého videa a dneska to teda budou nákupy z Temu. Já se přiznám, nemám úplně takové ty čínské e-shopy moc ráda, co se kvality týká, ale říkala jsem si, že na takové ty věci, které nepoužíváte úplně každý den a nemáte na tom téměř co pokazit, tak si říkám jako proč ne, a častokrát jsem byla i mile překvapená, tak jsem si říkala, že bych vám zase mohla nějaké videjko natočit, ukázat vám, jak ty věci třeba vypadají reálně, pokud se bojíte objednat, co vám přijde, a třeba vás i inspirovat. Tak, myslím si, že to je všechno a můžeme jít na to. Jako první věc je tady ta guma na cvičení, myslím si, že to určitě všichni znáte, jsou to takové ty odporové gumy, které si navlečete na kolena, můžete třeba roznožovat nebo dělat dřepy, prostě cokoliv. Tady vlastně je určena ta obtížnost, já tady tu nejvyšší doma ještě nemám, tak jsem si říkala, že si ji vezmu a navíc stála asi 50 korun, možná ani to ne, tak jsem si ji prostě vzala a myslím si, že na tom není co pokazit a že to je úplně dostačující. Dále tu mám tady tu věc, nevím úplně, jak se to jmenuje, je to na výrobu sushi. Já jsem teda sushi nikdy nevyráběla, ale chtěla bych to hrozně vyzkoušet, takže jsem to tam nemohla nechat. A mělo by to být teda jednodušší než to balení toho sushi, takže jsem si říkala, že to zkusím, co tam byly i ty videa, tak to vypadalo docela jednoduše. Další věc je, jak jednoduché to bude pro mě, ale tak za zkoušku nic, že jo? A mělo by to fungovat nějak tak, že to otevřete, dáte tam tu rýži, tady tím uděláte ten důlek, nebo tu jamku, kde dáte tu náplň do toho sushi, a pak byste to měli nějak takhle tím vytlačit ven. Takže na to jsem moc zvědavá, vypadá to jednoduše, jestli je to jednoduché i v reálu, se uvidí, ale každopádně mě to zaujalo a tohle je teda na výrobu sushi. Tak a teď tady mám obal na věnec. Bylo tam více velikostí a já jsem zvolila tu největší, protože já mám ráda velké věnce, líbí se mi, jak to na těch dveří jako vynikne, že to tam není takové ztracené, takže mám velké věnce, objednala jsem ten největší obal, který tam byl, nebo asi druhý největší, co tam byl, a podívejte, co mi přišlo. Takovýhle maxi obal na věnec. To si ani neumím představit, takový maxi věnec, protože tenhle věnec je fakt hodně velký a v tady tom obalu vypadá, že je úplně malý, ale nevadí, dám tam třeba víc těch věnců, nebo tam schovám ještě nějaké třeba ozdoby nebo něco, ale pokud byste si to teda chtěli kupovat tady ten obal, tak určitě zvolte menší velikost a nebo raději měřte. Takováhle malinkatá silikonová mrkvička roztomilá, která je na hrnec. Vlastně ji tam jenom takhle nasunete na ten hrnec, dáte tam poklici a už se vám nestane, že vám z hrnce uteče voda. Je to sice taková blboustka, ale já ji používám docela často. Takováhle krásná lékárnička, kterou jsem tam nemohla nechat, protože jsme měli léky a tak poházené v šuplíku, byl v tom nepořádek, tak jsem si říkala, že už to musím konečně nějak uspořádat, a když jsem viděla tuhle krásnou lékárničku, tak jsem ji hned brala. Měli tam taky víc velikostí, já jsem brala tu největší a jsem za to hrozně ráda, protože vůbec není nějaká obrovská, je tak akorát a myslím, že kdybych vzala tu menší, tak už se mi tam nic nevleze. Takže pokud budete objednávat, zvolte tu největší velikost. Takhle má ještě ouško. A musím říct, že tady to zapínání není úplně nejlepší. Takže pokud byste chtěli brát tady za to ouško, tak to není úplně ideální. Ale já to tak nepoužívám, prostě ji vezmu do ruky, vezmu si z toho věci a to je všechno, takže mi to až tak nevadí. A uvnitř je teda takováhle malinká polička nebo takovéhle platíčko, kde si můžete rozstřídit třeba takovéhle náplasti, tu mám, pak tu mám na bolest v krku nějaké kokínka, teploměry a tak. A pak dole ještě takhle větší místo, kde můžete teda dát všechny ty léky. A já tam mám teď nějakou jako základní výbavu lékárničky, ale určitě by se mi tam vlezly ještě další věci. Takže tady tu lékárničku doporučuju, akorát i tady ta menší přihrádka se tam docela těžce dává. Takže
to používání už není tak jednoduché, ale jelikož lékárničku jako nepoužívám každý den a prostě na ty věci to stačí úplně, je to rozstřízené, je to přehledné, takže pro mě je to úplně dostačující. Záleží, jak to chcete používat. A takováhle silikonová forma, která teda není na led, ale jelikož to jsou takové větší kytky, tak spíš třeba na nějaké mafinky. Mně se hrozně líbila, říkala jsem si, že to je takové jarní a když budu dělat nějaké mafinky právě, tak budou takhle ve tvaru kytiček, což jsem si říkala, že teď na jaře nebo v létě bude hezké a bude to takové oživení zase, že to nebudou jenom kolečka a musím teda říct, že se mi moc líbí. Podtácky do horkovzdušné fritézy. Bála jsem se, že budou malé, ale myslím si, že to bude dostačující. Je to jakoby pečící papír a jde vlastně o to, že tu fritézu pak nemusíte tak moc čistit, protože vám to vlastně ty nečistoty z toho jídla zachytí. Já úplně nenávidím čištění horkovzdušné fritézy. Fakt to nesnáším, takže jsem na to zvědavá, ale myslím si, že ten účel to splní a že to bude super. Jedna z nejlepších věcí, jakou jsem kdy na Temu objednala. Je to takováhle krásná, nádherná polička. Je průsvitná, přišla teda rozložená, ale to skládání bylo úplně jednoduché. Já jsem si objednala na parfémy, pak vám ještě teda natočím, jak to vypadá, jak to tam mám dané, ty parfémy. Hrozně se mi to líbí, jsem s ní strašně moc spokojená. Když to máte naskládané takhle za sebou, třeba kosmetiku nebo něco, tak v tom nemáte takový přehled. A když si to právě takhle naskládáte na ten stojánek, tak to všechno vidíte, jak je to takhle na ty patra. Měli tam ještě i větší tu poličku, jako z více těch pater tam bylo, takže pokud chcete třeba více tam toho naskládat, tak můžete zkusit objednat tu větší, ale jinak co se vzhledu týká, tak jsem hrozně moc spokojená, strašně se mi to líbí a určitě můžu doporučit, protože je i bytelná. Ještě vám to takhle ukážu, jak to mám v šatníku, mám to takhle v jedné poličce místo oblečení a jsem z toho fakt úplně nadšená, úplně extrémně se mi to líbí. Nejen, že to vypadá tak krásně, luxusně, ale máte i takhle parfémy, hezky všechny po ruce. A takovýhle nádherný polštářek jsem objednávala na Velikonoce. Taky se mi strašně moc líbí, je úplně roztomilý, má takovéhle krásné ocásky, tady kuličky. Strašně se mi to líbí. Asi si tady ještě nechám, nevadí, že už je po Velikonocích, ale fakt se mně strašně líbí a taky mě překvapila ta kvalita. Nemám ráda takové ty povlaky klouzavé, průsvitné, taková ta jakoby silon nebo takové to nekvalitní plátno, ale tohle je teda fakt, takhle vám to ještě ukážu blíž, takové fakt silné, ta látka, i tady ze zadu, takže tady to moc doporučuji. Teď si asi ještě objednám nějaké letní, ať tady nemáme celý rok zajíčky, ale jinak tady ty povlaky na polštáře určitě hrozně moc doporučuji, pokud se vám líbí. Už jsem to ukončila, ale ještě jsem našla jednu věc, kterou jsem teda neobjednávala já, ale přítel. Nejsem si úplně jistá, jestli je to z Temu, ale myslím si, že říkal, že to objednával na Temu. Je to takovýhle stojánek na ovladače. My jich máme fakt hodně, tady ten je i na světlo, na televizi, no fakt hodně ovladačů, které se tady pořád válely. A od té doby, co máme ten stojánek, tak jsou takhle krásně uspořádané na stolku v obýváku, takže tady ten stojánek se mi taky moc líbí. A já už se s váma teda loučím, děkuji vám za zhlédnutí videa, budu moc ráda za odběr a nebo mě taky můžete sledovat na Instagramu, kde přidávám častěji a budu se zase těšit u dalšího videa.